festivalu Inverze, který trval od pondělí. Po našem programu bude ještě nějaký program, ale toto se i natáčí, přátelé, což je podle mě signál. Po mé pravici sociolog Pavel Pospěch. Ahoj. A Erik Tabery, šéf-redaktor Respektu. Dobrý den. My jsme se tu dnes sešli proto, abychom dle notíček dramaturga Ondřeje Hrabala přišli na to, jestli je naše společnost opuštěná anebo neznámá. Já se přiznám, že se mi to nebo nelíbí a nechci se mi úplně soudcovat. A zároveň, co se mi líbí mnohem víc, ředitel festivalu Jan Dvořák v Upoutávce říkal, že tady budeme řešit minulost, přítomnost i budoucnost české společnosti. Došlo vám, pánové, pak když jste se koukali na kalendář, že jsme se spolu sešli v den narozenin Andreje Babiše? Já se považuji za normálního člověka, takže nevím, kdy má narozeniny. Nedošlo. Nedošlo. Tak, dobře, to byl icebreaker. Co z toho pro nás plyne? To úplně nevím, zároveň ve stejný den má narozeniny i Keanu Reeves, takže vždycky si člověk může vybrat. To je pravda, já mám narozeniny taky, ale na to jsem nechtěl upozorňovat. Tak, já jsem se snažil dojít k nějakému konsenzu, propojovat ty knihy, abyste oba mohli poctivě přispívat, aby nikdo nebyl ve výhodě či nevýhodě. A první, co mě napadlo, když jsem se podíval na knihu Pavla Pospěcha, bylo, že tam píše, že fakta značnou část společnosti nezajímají. A zároveň Erik Tabery velmi detailně a krásně popisuje populismus v českých zemích. A na to konto, i v souvislosti s těmi fakty, protože údajně jde o příběh, o to, jak jsou fakta vyprávěna. Možná, že jde o víc o ten příběh, než o ta fakta. Kdo v současném Česku, v České republice, vypráví ty nejlepší příběhy? Kdo se toho chopí, pánové? Tak já zkusím začít. Nejdřív bych řekl, že příběh nemusí být v rozporu s fakty. To znamená, že i pravdivý příběh můžeme poslouchat nebo vyprávět. Ale je pravda, že v té politice vyprávění a pomenovávání je strašně důležitá disciplína. Kdysi v 90. letech se říkalo, že toho byl král Václav Klaus a že si vysloveně dával pozor na to, aby byl ten, který první něco pomenuje, co se odehraje. Takže třeba sarajevský atentát, to znamená, když vyzývali jeho kolegové, aby odstoupil nebo respektive nes odpovědnost za korupční skandály, financování, tajné financování ODS a tak dále, tak přišli rychle s tím pomenováním opoziční smlouva a tak dále. Hodně to pro něj dělal tehdy Miroslav Macek, dnes už ne tolik známý člověk, což asi není úplně špatně, že není tak známý. A to znamená, jakoby to vyprávění těch příběhů je důležité a myslím si, že v mnoha ohledech a v mnoha zemích samozřejmě by se dalo říct, že třeba ti populisté možná je vyprávějí lépe, ale ne protože by byli chytřejší nebo tak, ale protože to mají jednodušší. Ono, jak když chcete sdílet buď to nenávist nebo emoci, tak se to dá vlastně strašně jednoduše a rychle. Když chcete něco vysvětlovat, nějaký problém a hledat řešení, tak k tomu většinou potřebujete spoustu slov. Takže tam potom to riziko, že ztratíte posluchače, zapletete se do toho nebo něco podobného, je větší. Takže v tomhle tom bych řekl, že ta vlna populismu, kterou zažívá ten svět, řekněme západní svět těch posledních let, je i právě z tohohle důvodu, že přibývá strašně složitých témat, které jsou často propojené a někdo vám řekne, a já mám jednoduché řešení. Třeba vypadněme z Evropské unie, což říkal Václav Klaus mladší, což je vlastně strašně chytlavý slogan a chytlavý příběh v jedné větě. Děkuju. Mně přijde, že vlastně
ta schopnost vyprávět příběhy jako nemusí být nutně v rukou politiků. Jo, že v podstatě jako úplně přesná nebo možná odpověď na otázku, kdo v Česku nejlépe vypráví příběhy, by byla prostě soukromí firmy. Značky. Značka je prostě příběh. A do toho se investuje spousta peněz, aby ta značka vyprávěla příběh, jako co to znamená nosit takové oblečení, kdo jste, když pijete takovou limonádu a tak dále, a tak dále. A samozřejmě ti politici to dělají jako taky. A Erik má samozřejmě pravdu v tom, že ti populisti jsou v tom jako úspěšní nesmírně, protože ten příběh musí mít nějaký jako motiv, nějakýho pachatele, jak detektivka. Jo? Jako příběh má prostě strukturu. A když vyprávíte příběh o tom, že ten současný svět prostě spěje ke svýmu zániku, protože muži už nejsou muži, ženy už nejsou ženy, věci už nejsou... To je takový jako příběh, který pracuje jako s povědomýma motivama. Takže se dobře prodává, když s ním pracuje Tomio Okamura nebo Miloš Zeman, prostě jako bývalý a tak dále. Myslím si, že se dá vyprávět příběh jako jiný. Jo? Já jsem... Když byl na Slovensku, když teda zůstanu těch politiků, když byl na Slovensku prezidentem Kiska, tak jsem měl pocit, že se snaží vyprávět ten příběh o té jako úspěšné, té jako upstart krajině, která se prostě jako zlepšuje, která má ty talenty. My jsme malá země, ale talentovaná. Takže pamatuju si, že když to byla nějaká šachová soutěž pro mládež nebo pro žadstvo, a nějaká malá holka ze Slovenska tam prostě se dobře umístila v té mezinárodní soutěži a druhý den už byla u Kisky v kanceláři a hráli spolu šachy. A byli u toho novináři a fotili to. Že ten Kiska chtěl prodat ten příběh o tom, že on byl výpravěč toho příběhu o té progresivní, zlepšující se zemi plné talentů. Takže jakmile se objeví talent, tak on si ho stáhne k sobě. No. To je taky forma vyprávění příběhu, která může nějak konkurovat, řekněme, té populistické. Možná. Když jsme naťukli tohle téma, fakta, vyprávění a podobně, tak vy máte, pane Tabery, pokud se nepletu, v knize kapitolu Pravda. Jaký vztah má česká společnost, kterou tu řešíme, k pravdě? Komplikovaný jako jakákoliv společnost. Myslím si, že v tom nejsme úplně výjimečně špatní nebo výjimečně dobří. Kdybychom to srovnali třeba se Slovenskem, tak jsme na tom vlastně velmi dobře, protože vlastně většina těch výzkumů, která se v poslední době dělá, tak ukazuje, že na Slovensku je mnohem větší sklon důvěřovat konspiračním teoriím, sledovat konspirační média, než v jiných zemích. I proto je tam třeba velká část té společnosti na straně Ruska v konfliktu proti Ukrajině. A já myslím, že Česko jako obecně vlastně, já jsem mi nedávno říkal, že i v těch posledních, řekněme, roce a půl mě příjemně překvapuje, kdyby se to tak můžu říct, že mám pocit, že na to, jak ta doba je opravdu složitá, kolik těch témat se proplejtá a jak to vytváří tlak na spoustu životů a samozřejmě některým lidem se i hůř žije a je větší strach a tak dále, tak mám pocit, že ta snaha nějakým způsobem tu pravdu hledat a snažit se orientovat, že na tom nejsme tak špatně, že jsem měl třeba obavu, že ten nárůst právě toho populismu a té dezinfoscény a tak dále bude mnohem silnější, ale já bych spíš řekl, že jsme společnost, stejně jako ty ostatní, pochopitelně velmi zranitelní, pokud jde o právě hledání pravdy a sílu dezinformací. Už jsme to naťukli, ty příběhy, když je vyprávíte hodně sugestivně a vyprávíte je společnosti, která má strach, kterou umíte nějakým způsobem vystrašit, tak potom má mnohem větší chuť naslouchat právě lžím a hledat takové ty alfasamce, kteří je ochrání, protože to slibují. Když zvolíte mě nebo podpoříte mě, tak já vás ochráním. Takže v tom bych řekl, že si nevedeme úplně špatně, ale zároveň jsme prostě zranitelná společnost a ta otázka, jak to všechno dopadne, jak to s námi bude, ta je samozřejmě pořád otevřená, protože my nevíme, co všechno ještě přijde a vyvolá nějaké obavy, strachy v té společnosti a tudíž i vzestup
hledání lží. Já jsem největší obavu, a vlastně to bylo i na začátku té mé knihy, nebo těch chutí to psát, měl, když byla uprchlická krize a ta nenávist a ty dezinformace, které se šířily o těch uprchlících, to bylo naopak asi to jedno z nejhorších, co jsem v té české společnosti tehdy viděl. Děkuju. Co na to sociologie? Sociologie, na to má samozřejmě spoustu odpovědí. Ta moje jako specifická se týká hlavně toho statusu té pravdy, jo, že my vlastně pracujeme pořád, a je to pochopitelné, protože jsme tak jako vychovaní a jsme tak vzdělaní, jako kdyby existovala nějaká pravda a stačí ji prostě najít. A taky máme takový ty, já se celou dobu snažím vzpomenout, jak se jmenuje takový ten velký server, který ověřuje výroky politiků. Demagog, jo, že máme vlastně projekt Demagog, máme projekt Manipulátoři, máme projekt, máme hodně takových jako fact-checkingových prostě iniciativ. A všechny mám pocit, jako trošičku jsou postaveny na tom předpokladu, že existuje nějaká pravda a nějaká lež. A že my mezi nimi uděláme čáru, a když tu čáru prostě lidi budou sledovat, tak budou klikat na tu pravdu a bude to dobrý, místo aby klikali na tu lež. Jo? A to si myslím, že už samo o sobě je prostě sporný, protože ta pravda je mimo jiné prostě velice složitá, ten jako informační svět, ve kterém se pohybujeme, směšuje ty teoretické informace o tom, jak věci jsou, s těma informacemi jako normativníma, jak by měly být, s těma prostě jako zájmama a tak dál. Kdo jako ví, jestli, já nevím, jo, tornádo na Jižní Moravě bylo jako produktem klimatické změny? Bylo nebo nebylo? Asi tady, kdyby byl nějaký klimatolog, tak nám řekne pravděpodobnostní verzi, ale kde je ta pravda, jako kdyby nevíme. To je první věc. A druhá věc, my přece nemůžeme očekávat od nás, jako obyčejných lidí, že si tu pravdu zjistíme. Že budeme studovat nějaký vědecký žurnály a zabývat se prostě klimatologií, abychom tu pravdu našli. To mně přijde jako určitý problém, jo? Že my o té pravdě mluvíme, jako kdyby ji měl každý sám najít, že my tu zodpovědnost za tu pravdu prostě individualizujeme. Až přijdeš z práce a postaráš se o děti, tak si budeš muset zjistit pravdu o tom. Jako ne, jo? Na tu pravdu přece, na to, aby nám tu pravdu někdo hlídal, tak máme přece instituce. Vědu, univerzity, veřejnoprávní média. Takže pro mě jako, jestli vidím jako ohrožení pravdy ve veřejném prostoru, tak přijde mi, že to, co je pro pravdu nejvíc jako ohrožující, je ohrožení institucí. Já jsem rád, že to zmiňuješ, protože tady mezi svými všetečnými otázkami mám i to, v jaké kondici jsou podle vás české instituce. Tohle vypadalo jakože to bude tvrdý, tak dám slovo panu Taberimu a pak se na tebe opětovně dostane. Já jsem jenom tak jako trochu s podstatou souhlasím, jenom hájit ten demagog a tak dále, že oni se vyjadřují těm věcem, jako byla ta sklenice červená, i když jak je to červené světlo, tak to taky není úplně dobrý. Je plná nebo prázdná. Takové ty jednoduché jakoby věci, že to není hledání té pravdy v interpretaci. Tak jenom jsem chtěl jakoby dodat. Ale já úplně souhlasím teda s tou nejdůležitější poznámkou, že obhajoba institucí a jejich nástrojů pro hledání pravdy je to nejdůležitější a viděli jsme to i třeba kolem covidu, kde všichni chtěli tu odpověď první týden, jak to je, jak to bude a tam právě, jak vlastně ta věda říkala, tak počkejte, teď my budeme postupovat a hledat a bádat a budeme vám říkat to, co víme určitě, protože už jsme na tom bádali desítky let předtím a nebo tady nevíme, protože to je pro nás novinka. A my musíme vědě umožnit to hledání, protože bez toho to nejde. Ale jinak myslím si, že k těm institucím máme slabý vztah. A ono se to neprojevuje. Všichni by vám řekli, kdyby tady seděli, tak jakože důležité jsou instituce a tak dále. Ale poznáte to i podle toho, jak ten stát nebo ta společnost ty instituce podporuje třeba finančně. Tady padla zmínka o veřejnoprávních médiích, které jsou podfinancovány už prostě x let, nemění se poplatky. A teď ta debata se vede o tom, že
jestli se jim má pomoct nebo ne. Mimochodem tam není úplně velký rozdíl mezi těmi stranami vládními a Babišem a tak dále, který ten trochu rozdíl je, že ten neřekl, že by z nich udělal státní, tak to je úplná novinka. Takže v tom, já si myslím, že ten vztah je malý. Vidíme to i právě na podpoře vědy, že znova se debatuje, kde se bude šetřit, na jakých institucích se bude šetřit vědeckých. A že moje zkušenost jako za ta léta ty novinařiny je, že ti politici, protože ty jsou v tomhletom ohledu velmi důležití pro podporu nebo budování dalších institucí a tak dále, že je vnímají jako důležité jedině ve chvíli, kdy jim dávají za pravdu nebo podporují ten jejich pohled na svět, ale jinak ji dávají na okraj, zesměšňují je a tak dále. Já jsem psal, když byl právě ten covid, že tam se ukázalo, jak ta společnost ví o sobě strašně málo. Když tady máme sociologa, tak já jsem tehdy zmiňoval, že si myslím, že by tady měl být nějaký tým, který by pomáhal, nebo u kterého by mohla ta vláda sbírat nějaké informace. Tím neříkám, že by se měl mít státní sociologii, ale třeba Dánové mají hodně propracované instituce, které pomáhají bez ohledu na to, kdo zrovna vládne. A myslím si, že tohleto pořád strašně podceňujeme. Pochopil jsem správně tedy, že v České republice mají politici nadměrnou moc? Ano, já si myslím, že je to trochu lepší třeba než k čemu to směřovalo vlastně řekněme na konci těch 90. let, kdy tady byla ta teze, že znova vlastně paradoxně, že strana je všechno a když se člověk něco měnit nebo říkat, tak má být uvnitř stran a ne nikde jinde a že vlastně to okolí a občanská společnost a tak dále mají sloužit těm nebo podporovat ty strany a ne naopak. Takže ano, já bych řekl, že politici pořád já si myslím, že oni vycházejí z teorie, že oni, když vyhráli ty volby, tak mají pravdu. Že vědí, jak na to. A že tudíž nějaké instituce, nějaké informace vlastně nepotřebují. Děkuju. Pavle, teď co ty a instituce a klidně k tomu můžeš připojit ty politiky? V tom jsou samozřejmě jako řada otázek. To první, úplně souhlasím s tím, co říkal Erik, že ten vztah k těm institucím je prostě jako vlažný a má to nějaké jako historické důvody, které, že dneska prostě spousta lidí v Česku vnímá instituce jako něco, co je vlastně jako utlačuje, co nám prostě tu naši svobodu jako omezuje, jo? Že vlastně tady ten jako antiinstitucionalismus se schovává jako za liberalismus. Není to liberalismus, je to prostě... Ale samozřejmě to, co vlastně vidíme dneska, mám pocit nejvíc, je právě, nebo to, co mě třeba leží na srdci, je ten stav těch jako jednotlivých institucí. Já pracuji v instituci na univerzitě a sleduju teď, jako kdyby, jak to vypadá s rozpočtem pro univerzity pro příští rok. Vím, že to nevypadá dobře, nebo s tím vůbec, jaký procento HDP dává jako Česko na vzdělávání a na výzkum, je prostě jako... není dobrý. Zároveň v oblasti vzdělávání třeba bych o tom mohl mluvit, ale chci vlastně zdůraznit to, o čem tady byla řeč předtím, a to jsou ty veřejnoprávní média, což je podle mě jako taková jako fakt jako ta jako testovací instituce, na které to člověk jako vidí vlastně ten vztah k těm institucím. Jo. A je to navíc instituce, která je vlastně úplně jako extrémně potřebná a teďka mluvím jako vysloveně současně, jo, ve vztahu k té jako umělé inteligenci, o které se pořád jako bavíme, jo, a víme, že vlastně jako příklad, jo, že máte ty prostě generativní programy, které jsou schopny vytvářet jakýkoliv obrázek. Ta Midjourney vám vytvoří jako cokoliv. Jo. Jestli chcete, to jste viděli, jak ten papež dělá ten jako parkour, nebo jak prostě, jo, jestli chcete prostě vidět jako obrázek toho, jak ježiš, to si rychle vymyslím, jak český prezident prostě podvádí svoji ženu, tak prostě Midjourney vám ho jako vytvoří. No, bez problémů. A teď, kdo to jako ověří, jestli je to pravda nebo ne? No, kdo to jako rozezná? Když to prostě hledáte na internetu, tak tam máte takové jako návody. Ta umělá inteligence ještě není dost dobrá v tom, jako, když kreslí ty postavy, tak vykreslovat ty prsty třeba. Jo? Tak dívejte se na prsty. Jo?
Jo, zase přenášíme tu zodpovědnost na ty jednotlivce. Jo, jako zase pohlídejte si prsty a je to vaše zodpovědnost. Když si nepohlídáte prsty, špatně to poznáte, tak je to vaše chyba, jste uvěřili fejku a jste dezoláti nebo něco. Jo? Ale co chci právě říct, jako v momentě, kdy jsme takhle jako ohrožení, a myslím, že jsme jako reálně ohrožení tou umělou inteligencí, v tom smyslu, že nebudeme schopni rozeznat to pravý od toho falešného, tak si člověk říká, jak by to bylo super, kdyby tady byla nějaká certifikace, kterou se budou dát ty obrázky třeba ověřit, jestli jsou praví nebo nejsou praví. A voilà, my jako máme takovou certifikaci. A jmenuje se veřejnoprávní média. Mně přijde jako přirozená odpověď na tu hrozbu informačního chaosu, který nám sem jako vnáší umělá inteligence. Mně přijde jako, mám pocit, že to není dostatečná odpověď, ale aspoň nejlepší odpověď, kterou máme, jsou veřejnoprávní média. Ale je to bohužel tak, jak říká prostě Erik, že ty veřejnoprávní média jsou v Česku prostě jako za popelku. A pokud vím, tak nejenom v Česku, že je to takový jako trend, jako i v té Velké Británii, to všichni sledují to BBC, jak vlastně ti konzervativci se snaží, v době, kdy BBC má jako rekordní důvěru veřejnosti, tak britští konzervativci se prostě snaží zleva zprava jako osekat rozpočet, aby prostě ta BBC nebyla jako... A to si myslím, že je prostě jako sabotáž, jako tady tohleto. Ty veřejnoprávní média jsou podle mě úplně jako klíčová instituce. Není pro značnou část naší společnosti problém právě to, že jsou veřejná, protože jaksi vyprázdněn ten termín veřejná, že to budí nedůvěru, možná v souvislosti třeba s privatismem, o kterém ty píšeš. Možná bych tu otázku položil stylem třeba, jaký je zájem společnosti o věci veřejné. A teď ještě, když řeknu věci veřejné, tak vy krásně popisujete věci veřejné jako politický subjekt. Tak jestli byste mohl třeba přiblížit, kdo by neznal věci veřejné jako ten politický subjekt, protože vy je tam i popisujete jako takový start toho populismu v Čechách a zároveň potom, jak to vidíte v souvislosti se vztahem veřejnosti k těm věcem veřejným. On by to asi nebyl start úplně ty věci veřejné, pro mě to byl start v tom, že když tehdy vlastně ODS věci veřejné jako opravdu čistě populistické uskupení pozvala k vládnutí, tak potom se divit, že někdo pozval jiné populistické hnutí jménem Andrej Babiš a ANO k vládnutí, tak je to prostě naivita. Jakmile jednou ty dveře otevřete, tak nesete nějakou míru spoluodpovědnosti a to se myslím, že tehdy odehrálo a ono se to opakuje vlastně v těch dějinách, že často ten první krok nebo tu chybu udělají někdy vlastně ti demokraté, kteří něco podcení a myslí si, že ukočírují nějakou sílu a pak se ukáže, že to je přesně naopak. Ale u toho veřejného prostoru a u těch veřejnoprávních médií tady je to trochu logické, byť si myslím, že už bychom měli být mnohem dál. Prostě ta země má nějakou historii, komunistickou, totalitní historii a dlouho se zdálo, že cokoliv, co je spojené se státem nebo nějakou institucí státní nebo plánování nebo všecko to, co ty termíny, které tady byly před rokem 89, takže to je jakoby to zlo. A přitom to jsou termíny, které používá i samozřejmě západní demokracie, používala, jenom tomu dávala úplně jiný obsah. To znamená, my jsme se snažili jako vyřadit z debaty a z toho prostoru něco, bez čeho podle mě jako demokratická společnost fungovat nemůže. A u těch veřejnoprávních médií, tak tam se to ukázalo jako dobře v tom, že vlastně veřejnoprávní média nebo obecně média byla vlastně jako první nějaký místo střetu té nové demokratické politické elity, která byla jako vzývána, milována po roce 89 i velkou částí médií a pak najednou jako přibývaly nějaké kritické otázky a vlastně ta kontrola, což je podstata médií a těm politikům se to nelíbilo. A najednou si říkal, tak tady máme nějaký střet a u těch veřejnoprávních se zdálo, že vlastně nejsnadnější je dostat pod kontrolu, protože ty rady volí vlastně parlament, nebo sněmovna, dokonce to dlouho volila pouze. Takže v tomhletom se zdálo, že tak dostaneme je pod kontrolou a bude ticho. A
a myslím si, že část té společnosti nějakou chvíli na to slyšela a myslela si, že to tak je, že tady je nějaký jako správný ideový střed, až potom se ukázalo v průběhu času, asi první takový byla ta legendární televizní krize v roce 2000, kdy se ukázalo, že ne, my ta veřejnoprávní média potřebujeme média, ale myslím si, že teď míříme spirálou opačným směrem, nebo nemalá část té společnosti, která si myslí, že média nepotřebuje vůbec, že jsou součástí toho zla, a u těch veřejnoprávních médií ještě trochu možná víc, protože mají pocit, že jsou právě součástí toho spiknutí, které se v té zemi odehrává, což je samozřejmě nesmysl, ale je to znova, se vracíme vlastně k tomu začátku, že ten příběh se tak vlastně dá snadno vyprávět pro spoustu populistů. Já bych ještě jenom doplnil tu otázku, jestli byste mi mohl v rychlosti odpovědět, aby jsme měli nějaký výsledek. Připadá vám česká společnost dostatečně angažovaná? Nepřipadá. Vlastně skoro ve 3 knihách, které jsem napsal, tak to všude zmiňuju, že není, že pořád ještě jako neobjevila ten svůj vliv, který by mohla a měla mít. Ale myslím, že se to mění. Že bylo to vidět i, beru teď jako nějakou symboliku, jako větší, bylo to vidět kolem demonstrací proti Andreji Babišovi a kolem milionů chvilek, kdy málo kdo věřil, že by se ta společnost byla ochotná k něčemu razantněji vyjádřit a dát se dohromady. A já jsem sám tomu nevěřil, že by to mohlo být v takovéhle míře. A moje zkušenost jako novináře je, že to byl moment pro celou řadu lidí v té společnosti, kdy si uvědomila sílu svého hlasu. Že nejsou sami, že se dá propojovat, že se má propojovat a že to nemusí být jenom na rovině, řekněme, té celostátní, ale že to může být u celé řady jiných témat. Děkuju. Pavle. Ten termín veřejný je, mám pocit, jako v Česku určitým způsobem jako zprofanovaný. Jakože už právě, jak říkal Erik, jako z toho jako historického důvodu, že prostě jako veřejný znamenalo prostě jako kolektivní a kolektivní znamenalo prostě na 1. máje jako vyjít prostě do těch ulic, kdežto prostě slušný člověk by se nejradši ulil k sobě na chalupu, kde je prostě soukromá prostě chalupa a tam můžu být sám sebou. Že? Prostě jako kdyby jako ta logika. A tak mám pocit, že jo, to stigma toho veřejného pořád jako v Česku jako velice dobře jako funguje. A navíc samozřejmě určitá část politického spektra, velká část politického spektra s tím jako velice dobře pracuje, s tím traumatem toho kolektivního. Jo? Že když navrhnete nějaký jako, jo, prostě regulativní zásah jako do té tržní ekonomiky, tak se hnedka někdo ozve s tím, že komunismus, veřejná kontrola. Když jsme u těch stran, jo, což je mimochodem jako zajímavý, že vlastně věci veřejné, mě to nikdy nedošla ta ironie toho názvu, že vlastně to bylo jako velice privátní projekt, který se pojmenoval Věci veřejné. Ten termín veřejný zájem, který si myslím, že je předmětem určitého politického sporu, jestli existuje něco takového jako veřejný zájem, jo, tak taky tady s ním kandidovala jedna politická strana svého času. Neřeknu vám, v kterých volbách, ale tak 10-15 let zpátky Strana zelených. Dostali za to asi 1,5%, 2% hlasů, za to používání toho termínu veřejný zájem. Jo. Ten problém samozřejmě je s tou veřejnou angažovaností a o tom se můžeme jako bavit, jo, že nejde jenom o to, že být angažovaný je prostě něco, co je v Česku vnímáno jako problematicky. Pokud jste prostě, nedej bože, nějaký aktivista, tak je to prostě samozřejmě, jo, to vám prostě se na vás lidi jako dívají zvláštně. Ale mám pocit, že i třeba členství v politických stranách. Mně se hrozně teda líbil ten návrh v té Erikově knížce, že by ty politické strany měly jako draftovat ty lidi, že by měly jako, protože prostě tam ti lidi tam sami nepůjdou. A když tam ti lidi sami půjdou, tak to jejich okolí se zeptá, co tam lezeš? Co tam, ty máš nějaký jako kšeft tam, máš tam nějaký jako prostě, protože to očekávání je automaticky nastavený na tom, že když se někdo veřejně angažuje a jde do politické strany, tak tam má nějaký svůj jako soukromý prostě jako deal. Jo. To je, myslím, to je jako kdyby jádro taky té privatistické etiky, jo, že vlastně interpretujeme ty druhé z pozice toho, proč tam asi jdou, oni tam asi mají nějaký, jako tam jim z toho asi něco kápne prostě jako soukromně. No. Ale myslím si, že
zároveň ta společnost se dostala do bodu, který... nevím, jako kolika různými daty bych ho dovedl podložit, ale mám pocit, že vlastně každá společnost má nějakou jako formu jako inkluze a exkluze. Jo? Že má inkluze, to znamená, kdo k nám náleží, exkluze je ten, koho neberem. Že prostě nepatří nebo se musí zlepšit, aby byl tím dobrým občanem. Jo? Inkluze je vlastně ten jako nástroj, kterým se pozná jako tímto jako dobré občanství. Já mám pocit, že vlastně tím hlavním nástrojem inkluze v tom současném Česku je prostě participace na trhu. Že být dobrým občanem Česka znamená chodit do práce řádně prostě, odpracovat si to a pak si za ty peníze prostě koupit tu dovolenou, tohle, no, cokoliv, jo, ale jo, že vlastně ten ekonomický výkon je to, co je prostě jako jádrem té inkluze. Ten výkon v té jako politické sféře, jo, ten jako to veřejný angažmá je něco, co je daleko marginálnější. A myslím, možná i v té knížce to píšu, jo, že když někdo nechodí do práce, tak je to prostě blbý v Česku. Mít souseda, který prostě nechodí do práce, to všichni jako zbystří. Jako co je tam za problém? Když někdo nechodí k volbám, jeho věc. No, prostě. A nechodí nás spousta, tak nad tím kličíme rameny, no tak prostě, no, musí na chalupu. No, prostě, na tu soukromou chalupu samozřejmě dodáváme. Jo. Takže jo, ta pověst toho veřejného je taky jako kdyby určitý. Jako, a samozřejmě je to zároveň překážka v tom, abychom měli tu větší důvěru v ty instituce, protože ty instituce samozřejmě jsou postavený na ideji veřejného zájmu. Na to, že něco takového jako existuje vůbec. Že to není součet nás jednotlivců, ale že existuje nějaký jako společný zájem. Kdybyste na sebe chtěli navzájem reagovat, jo, tak mě ani nepotřebujete a klidně reagujte, já se umlčím. Jak to provedeme? Jak probudit ten veřejný zájem? Jako je to otázka vzdělávání a máme nefunkční vzdělávací systém, nebo si musíme volit lepší politiky, ale jak to uděláme? Jak se to naučíme? Složité otázky, omlouvám se, Eriku. Já myslím, že se to učíme. Že je to asi pomalejší vývoj třeba, než bych čekal, ale učíme se to. A myslím si, že je dobré si všímat toho, že k nějakému vývoji dochází. Zároveň je třeba říct, že moje zkušenost je, že kdykoliv se pustíte do veřejného prostoru s tím, že něco chcete zkoušet, měnit, tak se musíte připravit na obrovskou jako odezvu a negativní z velké části. Souhlasím s tou poznámkou u těch politických stran. Ti lidé, kteří tam chtějí jako vstoupit, tak hned jsou podezřelí. Ale ono je to obecně, jo? Jako když někdo zkouší zorganizovat demonstraci za změnu, aby si něco nebořilo, nebo tak třeba na začátku ještě jako dobrý, ale pak za chvilku přibynou jako otázky, jako co z toho má, proč to má a tak dále. A ne úplně každý to chce podstoupit. A v tomhle tom bych řekl, že bohužel ta situace je horší než lepší. V těch reakcích samozřejmě díky sociálním sítím. Já to vidím pochopitelně i ve své profesi, kdy znám jako jako novinářů, kteří přestali vlastně tu profesi dělat, protože ten nekonečný tok té nenávisti a toho nadávání, který vám jde skrz sociální sítě, maily a všecko, prostě ne každý ho chce podstupovat. A zažívá to velká část lidí, kteří vstupují do veřejného prostoru. A já myslím, že nejenom, že se to učíme a že to máme zkoušet, ale myslím, že s tím souvisí, že máme i víc dávat najevo případně podporu těch lidí, kteří to zkouší. A já jsem velký zastánce chválení a podpory, protože se to v Česku zas tak moc nepěstuje. Obecně pochvala někoho je podezřelá. Když o někom řeknete, že je vůl nebo něco, tak je to spíš projev jako kritického myšlení. Jako, že jste mu na to nenaskočili. A s tou pochvalou nebo s něčím už riskujete. Je to i u větších témat. Jo? Když řeknete, že jste proti Evropské unii, tak jste na to nenaskočil. Když jste pro Evropskou unii, tak už je to divný. Jako proč? Jo? Přesně se vracíme k tomu, že je to nějaký komunista, který chce z nějaký instituce nebo něco takového. A podle mě jde jenom o to jako vydržet, protože těch příkladů, kde
se lidé v něčemu vzepřeli, něco chtěli změnit a podařilo se jim, je celá řada. I v těch drobnostech třeba pro mě byl strašně důležitý případ, si možná vzpomenete, když jsem použil ten 1 milion chvilek a Andrej Babiš tehdy prohlásil, že ti lidé jsou skorumpovaní, že je někdo zaplatil a zmanipuloval. A ta jedna paní, myslím, že se jmenovala Filipiová nebo Filipová. Myslím, že Jana Filipová. Ano. Tak ta se jako naštvala a vlastně dala to k soudu a se o tom měli takový velký materiál, protože to bylo zajímavé vidět na ten mikrokosmos, protože je z menší obce právě jak najednou jako část jako dobrý, ale část jako jestli se nezbláznila, dokonce děti se trochu bály, jestli neriskuje vlastně budoucnost, já nevím co všecko. Ale ona ten soud vyhrála, což je podle mě jako důležitý moment. To znamená, že se někdo nevzdává, zkouší jakoby, hledat hranice svého prostoru v tom veřejném prostoru. Nebo naopak překračování hranice, možná přesnější. A myslím si, že to je role, kterou jako máme zkoušet všichni a zároveň oceňovat ty lidi, kteří to dělají, aby cítili tu podporu. Já myslím, že to je strašně důležité. Dobře, děkuju. Tak otázka zněla, jak to udělat, jak probudit ten veřejný zájem a ty jsi se, Pavle, propadl do svého křesla a tvé oči působily ještě smutněji. Můžeš nám k tomu něco povědět? No, protože mám pocit, že to je taková nějaká jako... Tak nějak čeká, ne? Že člověk vlastně jako si postěžuje, napíše o tom knížku a pak na konci řekne, tak musíme to dělat takhle. ale jo, myslím, jako, že já to říkám protože si netroufám jako přijít s tím, že tohle je řešení. Já jako, opravdu jako nevím. Jo. Mám pocit, že já obecně jako nejsem jako velký optimista v téhle věci, takže to mě jako vyvinuje z toho vidět nějaké řešení trošku. A zároveň si myslím, že existují určitý způsoby, jak tady tohleto můžeme jako pozorovat. Jo. Myslím si, že třeba je zajímavý dívat se na to, jakým způsobem se v současném Česku nebo jak prostě současní jako Češi a Češky reagují na tu hrozbu nebo na tu realitu té klimatické změny, což je něco, co vlastně je podle mě, nebo ne podle mě, ale podle jako vědců ten jako určující faktor, který bude rozhodovat o tom, jak tady budeme žít v následujících letech. A zajímalo by mě vlastně, když se podíváte na ty výzkumy současný veřejného mínění, tak zjistíte, že lidí, kteří v Česku věří, že klimatická změna je problém a že je způsobená lidmi, jo, čili kteří zastávají ten vědecký názor, tak těch je k nějakým 80%. Je hodně. No, jako málo věcí, na kterých se česká populace shodne jako v 80%. A navíc nás to nějak zvlášť jako neodděluje od okolních zemí. V Rakousku je to víceméně stejný, v okolních zemích je taky víceméně stejný. Ale je prostě vlastně zajímavý, že ačkoliv je tady tato shoda, jo, tak se vlastně nic jako kdyby neděje. A taky se o tom moc vlastně nepíše v těch novinách. A dneska jsem četl, že měl Petr Fiala nějakou konferenci o budoucnosti Česka, že jsme na křižovatce říkal a mluvil o jádru, litiu, cosi. O klimatu ani slovo. A to nechci mluvit o jednom politikovi nebo takhle, ale mám pocit, že obecně to téma prostě jako není jako přítomný v tom veřejném prostoru. A když teda jako máme mluvit o tom, jak jako rehabilitovat to veřejné, tak mám pocit, že bychom měli jako hledat, to není žádná odpověď, jo, jenom prostě jako, že kam bych se díval bych se na to, jak je ta diskrepance možná. Jak je možná ta diskrepance mezi tím, že lidi všichni věří, že klimatická změna je problém, všichni si to uvědomují, když se jich zeptáte, ale zároveň to prostě v tom veřejném diskurzu jako není téma. A nějak se o tom prostě jako nemluví, je to prostě něco, jo, jakože tam jsou jasně nějaké jako síly, které to jako potlačují, možná. Jsou tam možná nějaký zájmy, je tam možná nějaká dynamika, já nevím, jo. Nevím, ale z pozice jako mé, jako člověka, který fakt jako nezná žádný řešení, ale jako sociolog jsem nějakým způsobem je mým úkolem jako pozorovat tu společnost a snažit se jí porozumět, tak bych chtěl porozumět z té diskrepanci. Protože mám pocit, že to je ta diskrepance mezi tím jako mezi tím chápáním, mezi tím názorem a mezi tím činem, kterou je potřeba jako jí porozumět. Čím to je? Já nevím.
Já jsem naprosto souhlas. Jako téma klimatická změna a reakce té společnosti na ní, nebo nereakce, mě taky fascinuje. Zkusím nabídnout ne odpověď, ale dílek do toho, jak je to složité. My jsme měli nedávno titulní stranu Respektu, jak mluvit s dětmi o klimatické změně. A ty reakce, my máme chytré čtenáře, to je obrovská výhoda. Jako, to znamená, většinou ta debata je velice kultivovaná. Ale jako pokud je o klimatickou změnu, nebo i tohleto, tak to často bylo v duchu, jako pojďme o tom mluvit, ale nestrašme se, jako nelekejme se, neříkejme, že to je tak velký problém, že někde něco se změní, takže tam třeba se nebude dařit žít, nebo tak. A tam já cítím úplně nulovou schopnost, přiznávám, jako vysvětlit, že to je jenom popis reality, a ještě vlastně jemný popis reality, to, co my nabízíme. A i to vlastně část té společnosti, která ví, že ten problém je jako lehká a nechce mluvit o té vážnosti těch problémů. A tam může být těch důvodů celá řada, samozřejmě. Neradi se bojíme třeba, nebo nevidíme to řešení. A tudíž, když nevidíme řešení, tak tomu nechceme o tom mluvit. Těch důvodů bude celá řada. Rozhodně není jediná důležitá politická síla v Česku, která by to vzala jako svoje téma. Není ani jediná. Nejvíc se dostaneme, že někdo řekne, ano, něco se mění. A tam už by člověk dával jako ocenění těm politikům, že to jakoby přiznají. Ale víc se neudělá. Ale zároveň jako je pravda, to je třeba si říct, že kdyby přišla politická síla s tím, že by chtěla po veřejnosti někde třeba se bude muset uskromnit nebo něco nepříjemného, tak nevyhraje. Takže tam jsme na tom jako spoluviníci úplně všichni a přiznávám, že vlastně nemám v tomhletom tématu vůbec nemám odpověď na to, jak vlastně jak tu debatu vést. Tam je, jestli můžu jenom, tam je vlastně zajímavá anekdota z toho politického světa, když tehdejší předseda Zelených Matěj Stropnický někde v nějakém médiu prohlásil, a byl tehdy předseda Zelených, ještě jaksi relativně trochu jako relevantní strany, a řekl, není přece normální, aby lidi jako každý rok lítali na dovolenou. To je prostě jako, to samozřejmě politik nemůže říct, protože to byla prostě sebevražda, jako to je úplně prostě jako největší pitomost, co politik může udělat, ale zároveň měl určitým způsobem pravdu. Jo, tam vlastně vidím ten jako rozpor, jo, že vlastně ta politika vlastně nemůže ani pojmenovat něco, protože vlastně ta skutečnost je prostě jako hrozivá. Jo. Ale zároveň rozumíte trochu těm lidem, že na to byli naštvaní na ten výrok, protože jako ty velký hráči nic a já nepojedu na dovolenou. Že to je takový jakoby dílek v tom velkém problému. A teď jde právě o to, jakoby, kde začít. A to, že nikdo, vlastně celý ten svět hledá a úplně neví, to je jako v pořádku, ale myslím, že u nás my se pořád v tomhletom tématu nedokážeme dostat ani na základní metu té debaty. A to mi přijde, jakože je škoda. A není právě třeba tohle zase problém nějaký té individualizace toho problému? Jako začni u sebe, třiď odpad, uhlíková stopa, to, že Daniel Křetínský má takovou a makovou, na tom nezáleží, ale ty, Pepo. Je to samozřejmě jako tak, protože je jako kdyby, když to řeknu takhle, je i jako v zájmu těch korporací, aby jako přenášeli vlastně tu zodpovědnost za toho jednotlivce, jako sprchuj se kratší dobu a přispěješ tohle. Ale zároveň je to vlastně fatálně demotivující, jo, když jako kdyby vezmu jako svůj jako kdyby osobní život. Když se nám narodilo druhý dítě, tak já teda žiju jako ve Vídni, kde jako je velice dobrý jako pokrytí hromadnou dopravou, je to jako velice jo. Takže tak jsme prodali auto. Jsme si řekli, jako prostě nebudeme mít auto. A kromě toho, že jsme ho teda úplně jako nebyli schopni pořádně používat, tak jsme zároveň si řekli, to je prostě dobrý pro to životní prostředí, že nebudeme mít auto. Jo. A pak člověk otevře noviny a zjistí, jakože jaký emise vytváří prostě jako jedna výletní loď, která jede po Středozemním moři. A řekne si, proč bych já měl cokoliv dělat. Tady ta leta. Jako. To je jako jeden problém. A druhý problém je, že ale ono to není tak, že je to vlastně alibismus. Ono je to tak, že ty individuální řešení jsou podle mě jediný představitelný pro nás.
To je jediné, co my si dovedeme představit. Že když třídím odpad, když se kratší dobu sprchuju, když nejezdím tolik autem, když pojedu na dovolenou vlakem, to si dovedeme představit, ale ty systémové řešení, které si myslím, že by byly jako potřeba reálně, tak jsou pro nás jako vlastně nepředstavitelný. A když tedy teďka řešíme problematiku komunikace a jak to téma komunikovat, je to český problém nebo globální problém? Je to takhle. Klima samozřejmě samo o sobě je globální problém a neřešení je globální problém. Ale samozřejmě ta debata v Česku je úplně někde jinde, myslím v horším, než v Německu, v Británii nebo kdekoliv. Pokud mluvíme o tom nějakém základním poznání, pokud by se mluvili o tom, jak to pokrývají média, a část, vždycky aspoň někde nějaká politická síla, elity, intelektuální elity, je to mnohem víc propojený problém v rámci debat o čemkoliv. U nás se o klimatu mluví a teď budeme mluvit o klimatu. Ne, že když budeme řešit otázku, jak opravovat tratě, že to je součástí debaty o klimatu a tak dále. Všechno je to vlastně. A tato schopnost, respektive neschopnost vnímat ty věci jako propojené téma je pro mě jedna obří bolavá věc v Česku. A u vás jakékoliv velkého tématu, jo, covid, Rusko a útok na Ukrajinu, jo, že mi přišlo strašně jako legrační, kolik zaplať pánu za to, jako politiků teď jsou na té správné straně a tváří se, že ten náš region o tom Rusku jako o nebezpečí mluvil vždycky a že ten hloupý západ nás neposlouchal. Kdyby se byli horší než ten západ, jako tady vlastně ta debata o tom, že minimálně od toho roku 2014, jako pojďme se připravovat na expanzivní Rusko, to tady neved téměř nikdo na té politické scéně. Spíš naopak. Že? A znova, hlavně nestrašme. Jo? Se nic vážného neděje. A pak bum a dostaneme po hlavě a ptáme se v lepším případě, jak to, že jsme to nevěděli a v horším někdo tvrdí, že to říkal vždycky, i když to neříkal, nebo maximálně někde zmínil, že nějaké riziko je, ale nic pro to neudělal. Takže v tomhletom my pořád neumíme uchopit ta velká témata, ale znova, tam chci zdůraznit, to není chyba jenom politiků. To je chyba společnosti, je to velká chyba médií, kde vlastně debata o nějakých tématech a hlubších tématech de facto zmizela. Dneska jsou média ve velké míře sběrači citátů a ideálně citátů o jiných aktérech. Jo? Když někdo řekne, že nějaký jiný politik je hlupák, tak už to má ten headline, protože je to jednoduše udělatelný, je to levný, že těch novinářů je bohužel strašně málo, ale ta složitá témata, tak ta skoro v médiích dneska nejsou, nebo strašně maličko, podle mě. No, samozřejmě ta komunikační dimenze třeba té klimatické změny má samozřejmě velice jako silnou jako globální úroveň. Jo. Třeba v tom, že to, jak je klimatická změna komunikována, jakože vlastně nejjistější zdroj informací o klimatické změně je ten IPCC, že jo, ten International Panel for Climate Change. Četli jste někdo někdy nějaký jejich report? Já vím, že ne. Se nedá číst. To je absolutně nečitelný, prostě to je absolutně nečitelný. Naštěstí je tam jako vedle toho vždycky executive summary. A to executive summary má být jako pro ty politiky, kteří mají prostě minutu času. Jako. A to executive summary má 40 stránek a je úplně příšerný. Jo, je méně příšerný než ta vlastní zpráva, ale je pořád příšerný. Takže jako z tohohle hlediska vůbec není divu, ale ono to má jako příčinu. Ta příčina je, že vlastně ti klimaskeptici, ti popírači vlastně tlačí ti vědce do toho, aby se vyjadřovali co nejpřesněji, jinak jste panikáři a komunisti a tohle. Takže vlastně oni jsou potom nuceni jako definovat každý slovo v tom textu a tím pádem ten text se stává nečitelným. Což vytváří potom na té globální úrovni vlastně ten jakoby efekt, kdy ta oficiální věda je v podstatě nesrozumitelná a to, co říká nějaký prostě Václav Klaus, je velice srozumitelné. Že dojde vlastně k té... On je to vlastně takový jako zajímavý historický obrat, jo, že je to environmentální hnutí, když začínalo v těch 60. letech třeba ve Spojených státech, Rachel Carson a takovýhle autoři, tak oni byli ti dizidenti
proti těm mocným vědcům, prostě proti té průmyslové lobby v těch bílých pláštích. Dneska je to naopak, že jo? Dneska jako kdyby ten establishment je ta věda a ten Václav Klaus je ten disident. Jakože se staví vlastně, jako kdyby si jako pro sebe jako unesl tu roli toho disidenta. Takže ty komunikační problémy jsou na globální úrovni, ale zároveň je prostě fakt pravda, co říká prostě Erik, že my vůbec nejsme schopni o tom tématu jako mluvit. Kdežto, řekněme, v těch sousedních zemích, jo, se z toho vlastně stává takový jako dominantní narrativ, který vlastně nám umožňuje vidět věci skrz optiku klimatické změny. Když pojedete v Německu vlakem, takovým tím jako rychlým, tím bílým, ten Weisswurst, říkají, tak on má na boku vedle toho DB, vedle toho loga těch Deutsche Bahn, tam má napsaný nejrychlejší německý ochránce klimatu. Na vlaku. No, proč? Protože vlastně, a proto německý publikum je to srozumitelný, protože si zvykli na to klima na každodenní téma, jakože to klima je každodenní téma a tím pádem se dívají na cestování na železnici optikou klimatické změny. Stejně jako na spoustu jiných věcí se dívají optikou klimatické změny. My se optikou klimatické změny nedíváme na nic. Ale teď mě vlastně zajímá, a přišlo mi to, ale nevím, nesleduju právě tu českou politiku tak moc jako vy, že vlastně jako ti čeští politici jako tak nějak ignorují tu klimatickou změnu a dokud to šlo, tak ignorovali jako tu ruskou agresi a dokud to šlo, tak jo, co to je ten jako mrtvý broukismus, jako tady tahleta jako prostě jakože já chápu, že je to vlastně jako pro ty voliče lákavý sdělení, nebojte, nic se neděje. Ale zajímalo by mě, jako kde se vzala vůbec nevím, kam s tou otázkou směřuju. Jo. Jakože kde se vzala v české politice ta tradice, jakože tohle je ta cesta. Jakože prostě tvářit se nic neděje. Já myslím, že tam je hlavně obava z toho, že potom ta veřejnost bude chtít slyšet případně nějaká řešení. A oni buď to nemají, a nebo i třeba tuší, že by je mohli mít, ale bojí se říct, že by to něco stálo. Protože třeba, kdyby se mluvilo o vlastně obě věci, jak Rusko, tak klima, byla do velké míry třeba dělat rozhodnutí, budeme do něčeho investovat. Mm. To znamená, třeba někde jinde budeme muset jakoby ušetřit a musíme si z tohohle udělat prioritu, budeme budovat něco. Jo? Jako třeba to Dánsko, které má do roku 2040 prostě shoda celé společnosti, tam budují to centrum na tom moři a všecko. A už myslí prostě do takového horizontu, což jako u nás, když se myslí na rok dopředu, tak je to vlastně jako dobrá zpráva. A myslím si, že tam chybí jakoby že by to někdo zkusil jako prolomit a ukázat té společnosti. Já vám tady jako definuju 5 největších výzev pro tu společnost, ale skutečných výzev. Není to právě to, že taková ta jednoduchá, že někde buď to něco postavím, myslím jako jednoduchou jednu stavbu, nebo něco takového, ale že to musí být promyšlený nějaký koncept toho, jak vnímat budoucnost té společnosti a to tady vlastně, jako to nemá to tradici a myslím, že ta obava z toho, že si potom člověk do toho jako zaplete, přibudou otázky a další věc, která si myslím, že ty strany mají velký problém s tím, že nemají dostatek expertů, kteří by byli schopni ty analýzy uvnitř těch stran dělat. To je vlastně ten český stranický systém je vlastně strašně pidi. Tady o velkých věcech rozhodujou pár lidí. A ještě absurdně, my jsme kdysi rekonstruovali, jak vznikla debata o tom, jestli máme přijímat, nebo jak se postavíme k euru a tedy k Řecku, nebo já už nevím, co to bylo. A bavili jsme se tedy, myslím, že ministr financí Janota, jak teda ta česká koncepce jako vznikla a to bylo něco. No já jsem jel na letiště, tak jsem zavolal premiérovi, jaká bude naše pozice a on říkal, no tak asi taková. A já si říkal, počkejte, tohle byla jako celá debata o tom, jaké bude stanovisko nebo postoj k tomu českému. No, tak nebyl čas, tak jsme si zavolali a pak potom to takhle vypadá, že vlastně celá řada těch, neplatí to samozřejmě u všech témat, ale celá řada těch témat takhle vypadá. A ještě jedna věc a posledně, až budu končit, velký problém je absence informací. Když si to dobře pomenoval, když byl ministr zdravotnictví Heger, když po něm chtěli reformu, třeba kolik má být lůžek, nemocniční a tak dále, a on řekl, já nevím, protože nevím, kolik jich tady máme. A se ptali, jak je to možné, on říká, my nevíme vůbec nic skoro.
A to se trochu zlepšuje, tam se jako víc pracuje na tom, aby nějaká data v té společnosti byla, ale myslím si, že ten deficit pořád máme teda obrovský. My se mimochodem jenom dostáváme zpátky k tomu dnešnímu oslavenci, jo? Že vlastně tady tahle jako nemožnost formulovat vizi, protože vize je ideologie je politika a to je prostě ne. A to je určitý rozpor, který podle mě provází tu českou společnost, jako tom psal ten prostě Ladislav Holý, jako celou tu dobu. Ten odpor vůči tomu veřejnému vyústil taky v tady tohleto, že vlastně tady je ta ideologie, vize, politika a tady je rozum. A ten rozum je to, proto rádi slyšíme na to, že budeme řídit stát jako firmu. Proto rádi máme, když je úřednická vláda, protože to jsou experti, ne politici, jo, prostě perfektní. Jo. Přesně tady ten jako. Jak vás tak poslouchám, pánové, tak se nemůžu rozhodnout, jestli má česká společnost problém s odpovědností, respektive s přijetím odpovědnosti, anebo s kreativitou, schopností vytvářet ta řešení. Nebo je to kombo, nebo je to úplně jiný problém? Ne, já myslím, že jste to pomenoval přesně, ale myslím, že tam ta odpovědnost je asi ten ústřední bod, jo, protože myslím si, že v té společnosti je strašně moc lidí a vlastně mě to pořád jako překvapuje v dobrém, kolik schopných, kreativních, nápaditých lidí v té zemi žije. A myslím si, že v Česku je v tomhletom fakt bohatá země. Ale není tam ta propustnost do té sféry, kde se začne rozhodovat. A vy jste to pomenoval, je to i v tom, že do těch sfér potom, kde se o tom rozhoduje, se buď to nechce nikdo pouštět, protože to okolí se na ně nějakým způsobem dívá, ale i ty strany mají často vybudovaný systém, jak vlastně nikoho nepřijímat mezi sebe. Ono je to totiž dáno často, že vy musíte vstupovat do regionů, do těch regionálních buněk a zrovna ty regionální buňky často to chtějí mít jakoby pod kontrolou, kdo tam je, kdo o čem bude rozhodovat. Protože tam většinou jako jsou největší peníze dneska, nebo větší peníze skoro než v té centrální politice. A tím pádem vlastně jako tady je tak nějaký jako strop, od který se jako naráží ta část té společnosti, která by případně chtěla zkusit něco změnit. A máme takové zprávy, že bohužel často je to i ve státní správě, že třeba je spousta lidí, kteří studovali v zahraničí nebo mají nějakou zkušenost a chtěli by to jakoby vrátit tomu státu a vstoupit do nějakých těch institucí, o kterých jsme mluvili. A velice často jakoby vypadnou zase. Někdy je to jejich malou trpělivostí, ale někdy je to prostě tou nepropustností. Takže je to uměle a cíleně udržovaný stav. Myslím si, že to je kombinace. Že něčem chtěný stav a něčem už zděděný. Že už to jakoby opakuje. Dokonce bych se odvážil tvrdit, že kdyby se teď našlo několik jako vizionářských politiků, kteří by to chtěli změnit, tak by ještě několik let naráželi na stejnou setrvačnost, protože vy byste, kdyby oslovili třeba vás, tak je otázka, co by vás přesvědčilo. Chtěl byste nějaký příklad, že to třeba někomu vyšlo, ten vstup do toho veřejného prostoru. A těch příkladů zatím nemáme tolik, takže tam nějaká setrvačnost podle mě by ještě běžela. Pavle, ty jsi dělal zápisky. 3 slova jsem si napsal. 2 z toho jsou zadání, kreativita a odpovědnost, abych nezapomněl. Úplně jako hrozně rád jako souhlasím s Erikem, že jsme prostě, že nemáme jako problém s kreativitou. V tom smyslu, že bychom řekli, no, my jsme tady prostě jako nekreativní, nic prostě nevymyslíme. To si myslím, že vymyslíme, jo? Že naopak jako kdyby ten potenciál, jako, když to teda beru takhle jako v tom jako národním měřítku, jo? Tak si myslím, že tady jako potenciál kreativity v oblasti nějaké jako občanské angažovanosti, politiky, ekonomiky, vědy je prostě jako velikánský, ale vlastně myslím, že musíme pořád myslet na to, čím se vracím ke svému oblíbenému tématu institucí, že vlastně, aby tu kreativitu bylo možné jako kdyby projevit, tak je potřeba mít nastavený to hrací pole, ty hranice a spolehnout se na ně. Spolehnout se na to, že když ten můj originální podnikatelský záměr spustím, takže mě potom soudy jako ochrání, když mě někdo bude jako faulovat. No, že prostě, nebo že ty instituce budou prostě na mé straně. Že ty instituce budou prostě silný. No, že nebudu muset pořád jako poslouchat, jakože, nebo nestanu se jako obětí toho, že ten úřad radši ode mě dá ruce pryč, protože co kdyby mě napsal někdo mocnej, bohatý správníkem a že vlastně je tam ten jako nesebevědomý úřad nebo nesebevědomý soud, který mi prostě jako nepomůže, protože ty instituce prostě nemají tu sílu, protože
se bojí těch velkých soukromých zájmů, protože ze všech stran slyší, že prostě úředník špatný, propustit, zbytečný, to. A pak to samozřejmě táhne jako ty lidi, kteří jako třeba, nebo když tam přijdou ti kvalitní lidi do toho státního úřadu, tak prostě to jsou příběhy, které se bohužel taky jich pár jako znám, no, že pak odchází vlastně vyhořelí a zklamaní. Takže ta kreativita si myslím, že je jako super, dokud má to hřiště nalajnovaný. A ten liner těch hřiští je ta instituce, prostě musí být ta instituce, která zaručí těm kreativním lidem, že ten jejich potenciál budou moct využít. Když jim to nezaručí, tak oni se na to vykašlou. Ve věci odpovědnosti je to asi ten jako větší problém, no, protože mám pocit, že jsme všichni na té jako individuální úrovni, když jako, jo, na té jako děti jsme všichni vychovávaní v té jako automatické rovnici, že odpovědnost je druhá strana mince svobody. Vem si, co chceš, ale pak prostě poneseš důsledky. No, vemte si, dejte si něco prostě sladkého, pak budete tlustí, nebo já nevím, prostě, no, jakože je v tom jakási prostě, že prostě ten, kdo má svobodu, tak nese odpovědnost za svoje rozhodnutí, ale nejsem si právě jistý, jestli tady tahle ta rovnice dobře funguje na té současné jako politické úrovni. Mám pocit, že ta svoboda je jako velice akcentovaná a že je to něco, co jako v tom českém veřejném diskurzu je ohromně slyšet. Jo? Hlavně nám nesahejte na naši svobodu, ale ta druhá strana, ta odpovědnost, že jako ta naše svoboda a to naše svobodné rozhodnutí může někde někoho poškodit, nebo nás přímo, nebo našich dětí, nebo kohokoliv, tak ta tam jako nemá hlas, mi přijde. Mně u toho napadá. Zní mi to tak, jako kdyby jsme žili v takové nedospělé demokracii. Jako kdyby česká společnost byla adolescentní a ještě nedospěla do té dospělosti. Vzpomínám, napadl mě u toho Masarykův citát 50 let nám jest, tak my od toho roku 89, teď máme nějakých 34, to bude, takže nám zbývá ještě 16 let. Může být tohle problém? Já nevím, to se mi jako kdyby nezdá, protože ačkoliv to tady jako píšu, tak trošku, jakože tam jako říkám, jo, že vlastně, že se chováme jako ty, jako, jo, že se chováme jako ty prostě jako nedospělí jako děti nebo ti jako teenageři, kteří jako podvádí ten stát, když se nikdo nedívá. No, když se ten vychovatel nedívá, když se podívá, tak my nic. No, takže je v tom jakýsi jako nedospělý étos, ale zároveň to není jako, že bychom byli jako nedospělí, jako hloupí. Jako to podvádění toho státu a to obcházení těch pravidel je prostě model jako to je racionální volba. No, to je prostě něco, co se jako dělá, protože se to vyplatí. Ne protože jsem ještě malej a hloupej a budu pak jako lepší. No, to prostě dělají jako velice jako dospělí lidé. A taky mi to je kdyby jedna věc, která mi na tom trochu jako nesedí, a ta druhá věc, která mi na tom jako nesedí, je vlastně ta představa té jako teleologie. Jakože ta představa toho, že jsme nějaký ta modernizační teorie, která říká, nakonec tam všichni jako dojdeme. Teď ještě máme jako pořád ten komunismus za zády, máme tohle, ale my tam jako kdyby dojdeme. No. Nevím, jestli to prostě není takový trochu jako útěšný myšlení. Že se z nás stanou lepší lidi. Jako wishful thinking. No. Pane Tabery, máte k tomu něco? Já možná proto, aby člověk mohl jako tady žít, tak tomu trochu věřím. že to asi člověk potřebuje jakoby mít v životu nějakou naději. Ale snažím se jí vždycky jako opírat o něco racionálního. A třeba co mi dává naději je, že mám pocit, že třeba ty mladší generace si kladou o trochu zajímavější otázky než ty starší generace. Což může být prostě, může, ale nemusí samozřejmě, ale může být prostě impuls případně k nějaké změně. Jako kdo ví. Ale myslím si, že tak jako kodrcáme, ale jako v některých aspektech si myslím, že jsme se opravdu jako některé věci jako naučili a učíme to, že to pořád jako se nedaří. A zároveň je třeba si říct, že to není, že jsme jako ty zastydlí postkomunisti, že to je něco, čemu čelí dneska vlastně je ten západní svět, protože opravdu těch problémů je tolik jako najednou a padá spousta dogmat a věcí, na které jsme byli zvyklí a mysleli jsme, že takhle to je, anebo je to někdy jinak. Takže v tom se nějakým způsobem jako
plácáme. Máme jenom, jak jsem říkal, bohužel jako větší deficit než ty západní země v nějaké jako úrovni institucí, intelektuálních, mediálních a jiných elit. A tam to prostě jako doháníme trochu hůř, to rozhodně. Já jenom, jestli můžu, já jsem teď si vzpomněl na jedno jako řešení. Musím rychle říct, protože jinak tohle dneska moje forte úplně není. Tady tahleta jako kdyby možnost jako podívat se za ty české hranice a za hranice toho českého omezeného diskurzu vlastně v tom s váma jako hrozně souhlasím, že to je něco, co ta mladá generace jako má a je to prostě nadějnější, když prostě umíte jazyky nebo něco. A vzpomněl jsem si hrozně právě na, není to žádný univerzální řešení, ale přijde mi takový jako pěkný krok na Ulricha Becka, toho sociologa, který psal, a možná to dokonce i Respekt přetiskl, myslím, tu esej tehdy, napsal esej o tom, jak by mohla fungovat jako evropská identita. A vycházel z toho argumentu historického, samozřejmě správného, že vlastně národní identita je něco, co bylo vytvořené. Národy nevypukly ze země prostě spontánně, a my jsme Češi. Bylo to prostě jako elitářský projekt prostě. Jo? A tím pádem, když byla jako národní identita historicky uměle utvořená, tak evropskou identitu by se taky dalo jako historicky uměle utvořit. Jo? A Beck říkal, pojďme udělat tady tohleto, pojďme udělat to, co máte, jak máte na vysokých školách ten program Erasmus, no? že lidi, jak kdyby studentky jedou prostě do nějaké jiné země na půl roku, tak Beck říkal, pojďme to prostě udělat z toho jako takovou věc, která není elitářská, ale která prostě na kterou dosáhne každý, a každý, kdo dostuduje střední školu, ať může mít ten jako jeden prostě jako rok, jako volnej, to co v Německu je ten Freie Soziales Jahr, že můžete jet prostě rok někam jako pracovat v nějaké neziskovce nebo v nějakých sociálních službách nebo někde prostě pomáhat do jiné země. Ať prostě každý, kdo vystuduje střední školu, což je v Česku prostě jako obrovský procento lidí, se na rok podívá někam jako jinam, vyzkouší si podívat se na to Česko jinýma očima. A když se potom vrátí, tak už samozřejmě nebude stejný. Už prostě nikdy to nebude tak, jako že bude poslouchat jako tady ty místní politiky, jako ty polobohy. Jo, je v tom prostě obrovské, jako v tomhle je to vzdělání a ta internacionalizace, si myslím, že má jako obrovský jako emancipační potenciál. Mám pocit, že jsme tím trošičku naťukli geografii a to mi nahrává, protože já jsem u obou těch knížek jsem tam myslel na Tima Marshalla a jeho knihy V zajetí geografie a Moc geografie v 21. století. A přemýšlel jsem, jak moc velký handicap pro nás je ta naše geografická pozice. A jestli jsme toho někdy v historii dokázali využít pozitivně, ve svůj prospěch. Tak využili jsme to vstupem do Evropské unie a NATO, když to není jenom proto, jako kde přesně jsme, ale že jsme tak trochu pochopili snad, kde jsme, kde se nacházíme. To znamená, že to 20. století nám myslím, že ukázalo, že je lepší být součástí projektu, kde jste partneři a ne oběť. A myslím si, že to poznání těch předchozích generací právě z toho, že vlastně to 20. století nám ukázalo, že v nějakém ohledu se můžeme snažit jakkoliv, ale vždycky budeme závislí na tom, co se děje okolo nás. Tak to je nespochybnitelné, nebo takhle, zpochybnitelné úplně všechno, ale podle mě je to nespochybnitelné. A tam bych řekl, že jsme jakoby pochopili a tím vstupem do té Evropské unie jsme si jako hodně pomohli, což samozřejmě neznamená vůbec, že to chápeme a obhajujeme, protože si pořád té otázce vracíme a takové to Benešovo, ten legendární most mezi východem a západem a podobné jako nesmysly. Ty se vlastně jako ozývají v nějaké slabší míře a potom po té invazi ještě v menší míře, ale pořád to tady je. Nicméně řekl bych, že velká část té společnosti už si jako uvědomuje, že, nebo znova i po té invazi pochopila, že ty velké, to znamená i ty temné dějiny neskončily, že se spousta věcí může odehrát znova a že je lepší být součástí nějakého projektu a hledání těch řešení. Tohle bych řekl, že jo, že v té společnosti je dneska silnější, než bylo předtím, ale vůbec to neznamená, že za pár let se to zase jako vrátí k té otázce, jestli nemáme být ten ostrov dokonalosti mimo všechny ostatní, protože
nás všichni ostatní brzdí a kdyby my jsme mohli být sami, tak bychom byli nejlepší. Protože to bylo vždycky, i když jsme byli jako republika, jo, Slováci nás brzdí, no předtím Němci nás brzdí, Slováci nás brzdí, tak už jsme tady sami a stejně jako furt nejsme spokojení. Takže jakoby to hledání nějakého toho viníka někde asi bude v nějakém, podle mě, cyklickém módu se vracet, ale řekl bych, že teď ta společnost v tomhle to má trochu jasně. Děkuju. Pavle? Úplně jako souhlasím, jo, že jakože ta geografická poloha, ty nevýhody prostě všichni jako známe, jo, že prostě Česko je křižovatka prostě kamionů z celé Evropy a nic s tím nedělá, jo, jako praktické věci, ale myslím si, že ta velká jako lekce právě a ta velká výhoda, to požehnání té naší geografické polohy je ta závislost, o které prostě mluvil jako Erik. Že my se prostě té závislosti nevyhneme. A tím pádem to člověk tak jako bere, že jako čeští politici jako spekulujou, jako kdy teda to euro jako přijmeme nebo nepřijmeme. Je prostě obrovská jako debata o tom, ale v praxi prostě každá česká firma, která obchoduje se zahraničím, většina českých firm prostě už normálně vede jako účetnictví v eurech. Protože prostě jako fakticky jako jsme závislí na tom euru, aniž bychom ho měli. Když prostě euro, já nevím, jo, reálně jsme prostě závislí na těch zemích okolo nás díky té naší geografické poloze a tím pádem nám to vlastně určitým způsobem ulehčuje naše rozhodnutí, protože ta rozhodnutí se nějakým způsobem dělají trošičku jako za nás a to si myslím, že je možná vlastně jako dobře. A zároveň je potom ta jako geopolitická dimenze, která já moc dobře jako nerozumím, ale pochopil jsem, že vlastně v souvislosti s tou současnou ruskou agresí vystoupila hodně jako dopředu. A to je to, že nás ta naše geografická poloha vlastně staví do dobré pozice v rámci nějaké jako užší evropské integrace, která je asi jako nejspíš jako nevyhnutelná a já ji považuji jako za správnou. Pánové, já vám děkuju. Už si povídáme 1.25 hodiny a proto máme třeba 7 minut na vaše eventuální dotazy. To jsem trošku čekal. Tak prosím. Mě zaujal pojem tady od sociologa Prospěcha systémová změna. A já mám pocit, že rozvinu to ke konkrétním otázkám, že přesto nějak s tím neumíme pracovat. To je první věc. Pořád žijeme v tom opojení po 89. Co se chci zeptat, to jsou dva pohledy ze společenských věd teda. První je teda vlastně pohled Thomase Pikettyho, to znamená, a prostě kladu teda otázky svým způsobem celosvětový. Ano, trochu to, ale myslím si, že to platí pro Českou republiku. Prostě od 70. let, kdy se rozdíly mezi nejbohatšími a nejchudšími zmenšovaly, od 30. let, se neustále rostou. No tahle, pokud tento trend zůstane, tak dojde ke kolapsu. Druhá otázka filozofická od americké filozofky Judith Butler a týká se převažujícího pojetí svobody u nás. Nebo prostě ona říká individuální svobody jednotlivce. Ona říká, že si to poslechnou v češtině, individuální svoboda je dneska ve stadiu strašný degenerace, protože se chápe jako svobodu naprosto neomezeného brutálního konzumu, za prvé, a za druhé jako svoboda ničit životní prostředí. Ale a jako... To už je podle mě dostatek otázek. Poslední naše redaktore, já nevím, to je taková zlá kritika na něho v tom A2 od Ondřeje Slačálka, jestli ví, tam šlo o to vystoupení, by mě zajímalo 3 šéfredaktorů k tomu románu nebo k té knize o Kunderovi. Vše. Děkujeme. Pánov, tak Pavle, ty jsi byl dotázán jako první. Jako kdyby beru Pikettyho, beru jako Butler a kam ten argument jako kdyby jako vede.
beru i ta 70. léta jako vlastně počátek té ekonomické globalizace, jako počátek té jako nerovnosti. A samozřejmě to souvisí právě, jak říkáte, s tou systémovou změnou, že vlastně že ta systémová změna, která pro nás není představitelná, ale zároveň produkuje vlastně jako paradoxy, se kterými se nám jako obtížně žije, mám pocit. No, napadá mě jako příklad toho, moje žena napsala taky knihu pro děti a rád doporučím. Jmenuje se Proč existují prostá slova, když se nesmím používat. A v té knize píše právě, jako, že když něco nevysvětlíme dětem, tak to nevysvětlíme ani sami sobě. Což mě přijde jako velice jako pěkný, jako trefný ten. Jo. A teďka já jako vysvětluju svým dětem jako ten jako globální ekonomický řád, aniž bych chtěl, jo, protože oni mají třeba ty jako perfektní, jako jo, moje děti mají prostě jako super jako jízdní kola, takový ty odlehčený, takový ty vůmy, to prostě stojí spoustu peněz, to prostě boží kolo, jako, ale my si to vlastně můžeme jako, a vyrábí to v Číně samozřejmě. Kdyby to vyrábělo tady, tak to stojí třeba jako 2x tolik. A tím pádem si to nebude moc dovolit. Takže když se mě jako syn zeptá, proč se moje kolo vyrábí v Číně, tak já mu řeknu, proč oni jsou chudí a vyrobí to levněji. Kdyby to vyráběli bohatí, kdyby tam ti lidi zbohatli, tak si ho nebude moc dovolit to kolo. Takže naše bohatství, náš přepich je funkcí jejich chudoby. Je naším zájmem, aby oni byli chudí. To já musím svým děti jako vysvětlit. A říct mu, tohle není žádná krize kapitalismu, tohle je běžný fungování. Ta systémová, jo, jakože, takže vlastně jako ten systém, který bereme jako za daný, no, tak vlastně na nás jako tou svou jako podivností vykoukne v takových momentech třeba na mě, když to jako vysvětluju dětem. No. Ale mám pocit, že tam to jako kdyby ta otázka o té systémové změně jako směřuje. Jo. Ta ekonomická globalizace, ty nerovnosti, které vytvořila a ty nerovnosti, které vlastně udržují sami sebe. Protože já bych měl být rád, že ti lidi jsou chudí, protože pak já můžu být bohatý. A to je blbý přece. Všichni si na to doma odpovíme. Pane Tabery, teď dotaz, který byl na vás a klidně se vyjádřete i k tomuto. Já poprvé řečeno úplně nevím, co tam přesně bylo. Mě to někdo zmiňoval ten text, ale když jsem slyšel jméno autora, tak ten vždycky něco na mě má hezkýho, takže nevím. Ale kouknu se na to. Děkuju za upozornění. Pánové, my jsme dorazili k závěru. Úkol byl přijít na to, jestli je naše společnost opuštěná nebo neznámá. Dokážeme spolu najít jiný atribut shodný, kterým bychom počastovali naši společnost. Na mě to třeba působilo jako nerozhodná nebo nerozhoupaná. Co napadá vás? Mně přijde opuštěná super. Já teda jako nechci jako tady jako podmazávat, jo, ale jako neznámá není atribut společnosti, to je atribut pozorovatele, který neví. Ale já jsem zrovna tě pochválil, to neznámá, protože jsem to zmínil třeba u toho Hegera, jo. Mně to přijde fascinující, jak strašně málo o sobě jako víme. A že se přijímají rozhodnutí bez znalosti toho, koho to jako zasáhne, jo. Tehdy, jak ta Schillerová mluvila o těch samoživitelkách a vůbec o nich nic nevěděla, teď házela ty úplný nesmysly a tak to vlastně člověka trochu děsí, že jo? Protože oni mají docela velkou moc a můžou ovlivňovat spoustu věcí a ta neznalost je velká. Takže podle mě jako vlastně oba ty termíny platí, ale platí to, co jste zmiňoval vy, že vlastně v některých věcech se jako neumíme rozhoupat k těm přijetí těch důležitých rozhodnutí. Tak uděláme konsenzus a mohla by to být opuštěná i neznámá společnost. Doufám, že bude mít Ondřej Hrabal radost. Tak, Pavel Pospěch, Erik Tabery, já vám moc děkuju, pánové. Děkuji.